Dobrý den, převádím science fiction do reality. Připojuji svůj obličej k hlasu, který slycháte už několik let. Mně trvalo dost dlouho, než jsem si to uvědomila. Vůbec mě nenapadlo, že by něco takového bylo možné. Za tu dobu jste poznali i můj život a já bych se touto cestou chtěla opravdu upřímně omluvit za všechny nesnáze a dramata, která jsem zde i jinde způsobila. A poděkovat za vaši neuvěřitelnou trpělivost a pomoc. Byla bych ráda, kdyby v nás celý příběh vyvolal hlubší zamyšlení, protože svou podstatou překračuje hranice státu. Jsme na prahu nového tisíciletí a vědecké poznatky nám stále rychleji přibližují principy stvoření a existence vesmíru i nás samých. Ale zdaleka ještě neznáme všechny možné souvislosti a svými objevy můžeme vážně ohrozit svou existenci na této planetě. Především našimi zásahy do počasí, které nemá obdoby. Patřím k té generaci, která si ještě pamatuje na nádherné temné modré oblohy. Ty už vymizely a proto jsem začala před pár lety pátrat, kde je opravdový problém. Protože jsem nedovedla pochopit, jak je možné, že se vědecká komunita může tak diametrálně odlišovat ve svých závěrech na příčiny klimatických změn. A to mě přivedlo až ke kořenům několika relativně nových vědeckých oborů, geoinženýrství, nanotechnologií, vojenských obranných systémů, až k naší schopnosti ovládat na dálku veškeré funkce lidského těla, včetně kontroly myšlení. I schopnosti vyvolat v případě potřeby emocionální změny v náladách skupin populace elektromagnetickým targetováním. Všechny tyto disciplíny se v určitých bodech prolínají a tak existují obavy, že bez pevných a závazných mezinárodních směrnic by mohlo dojít k jejich zneužití. Když jsem o tom četla, brala jsem vše s rezervou, dokud jsem později z vlastní zkušenosti nezjistila, že aktivistické zdroje mají pravdu a že ke zneužívání opravdu dochází. Na internetu existuje spousta dezinformací, takže veřejnost se touto problematikou moc nezabývá, ale můj případ by měl sloužit jako varování, jakým směrem se věda může v nepovolaných rukou zneužít. Tak teď nevím, proč to nefunguje, proč nemůžu otevřít to, co jsem namluvila. Technicky teda to nevím, prostě nevím, já se to nevyznám. Nerozumím.